Tak, dobrý den, já vás vítám na našem webináři, který jsme pro vás připravili. Doufám, že se máte dnešní krásný sluneční den dobře a že si náš webinář užijete a že vám k něčemu i bude po praktické stránce. Tak, kdybyste se na něco chtěli zeptat, tak klidně se v průběhu mojí prezentace zeptejte, není problém. A případně samozřejmě na otázky bude prostor v závěru. Tak, webinář je zaměřený na to, jak se digitalizuje, co všechno se přitom dělá. Je zohledněna praxe v Moravské zemské knihovně, protože já tam pracuju, tak o tom něco málo vím. A co se pak děje s těmi digitálními dokumenty, pokud jsou zdigitalizované, jak by se o ně mělo pečovat, aby byly dlouhodobě použitelné a uchovatelné. Tak, několik důvodů, proč se digitalizuje. Tak je to důležité z hlediska toho, aby se ochránil původní dokument, protože určitě jste slyšeli o tom, že noviny se tiskly na kyselém papíře, proto se rozpadají a my tak přicházíme o informace často nenahraditelné, protože ty noviny přinášely nejrůznější zprávy, novinky, byly obrazem společnosti a spousta informací není nikde jinde k nalezení, takže ty jsou jedinečné. To samé platí pro rukopisy a staré tisky, to jsou naše národní poklady a je problém, když si je půjčuje a prohlíží větší množství lidí, protože pak ten papír taky tím trpí. Učebnice a skripta, tam sice problém s tím, že dobře, tak se ty skripta jako časem stejně zastarají, ale právě tím, že se produkují v masovém množství, tak není ten papír tak dobrý, ta vazba taky není kvalitní a hlavně studenti potřebují. My třeba na KISku to tak jako nevnímáme, protože většina materiálu je online, ale na takové fakultě strojní na VUTčku, tak tam prostě skripta zmizí na začátku semestru a pak už si jenom studenti chodí, rezervují si je a jede to tam jak na běžícím páse, takže v takových případech je prostě digitalizace jako jedno z nejlepších řešení. Tak, tady můžete vidět nějaké kousky z MZK, hlavně teda noviny a na levé straně pak takhle jako dopadají ty skripta, když si to studenti půjčují. Prostě si do toho podtrhávají, vyznačují si je, pak když si to půjčí 5 studentů a každý si podtrhá to svoje, tak je to celé barevné. No a ty noviny končí tak to, když jsou pak svázané ty jednotlivé ročníky, tak ty konce prostě se trhají, odpadávají, rozpadává se to a pak už se to ani nemůže půjčovat. Tak dalším důvodem je ten, aby se to zpřístupnilo veřejnosti, protože samozřejmě z počítače se na to může dívat mnohem víc lidí, než když máme v knihovně 1, 2, 3, 4 kousky. A třeba k těm starým novinám je ten přístup poměrně jako vysoký, jsou žádané. Určitě jste zaregistrovali, jak Ovčáček hledá Hitler je gentleman v přítomnosti, tak není problém si nad to sednout a projet si tu přítomnost prostě na počítači jedno číslo po druhém a zjistit, jestli tam ten článek je nebo není. A zase ty staré tisky, vzácné knihy, historické mapy, grafiky, to jsou věci, které se nerady půjčují. Oddělení starých tisků je na tyhle věci docela háklivé, nerado to půjčuje byť jenom po knihovně, natož
aby to dávalo jako do ruky moc lidem, takže je zase dobře jak pro knihy, pro ten papír, tak i pro lidi, že se to zdigitalizuje a je to přístupné hezky, pěkně z pohodlí domova, případně z počítačů knihovny, pokud to nedovolí autorský zákon, ale to se zase netýká těch historických věcí. Tak ty výhody už jsem tady nějaké zmínil, kromě toho přístupu a ochrany je to, že můžeme full textově vyhledávat, pokud provedeme na skenech OCR, a záleží to i na kvalitě předlohy, ne vždycky všechno projde tím OCR a samozřejmě nějaké rukopisy, tam se OCR dělat nedá, ale tam se to přepisuje manuálně. Tak je tu nějaká úspora prostředků, ať už je to čas, místo, protože jednak zabírají ty věci pak méně místa na regálech, knihovník proto nemusí pořád chodit a když je to někde v externím skladu, tak se to pak nemusí tak často svážet a tím se prostě ušetří a knihovník není z něj ten prodavač na té kase, který jenom pípá, ale může dělat jako ty odborné knihovnické věci, když nemusí tolik půjčovat knížky. Tak, teď se dostaneme k digitalizačnímu workflow, jak to zhruba probíhá, aspoň teda v Moravské zemské knihovně, i když ono to obecně bude platit pro většinu knihoven. Tak dokumenty se vybírají většinou v rámci toho, proč je chceme digitalizovat. To znamená, chceme digitalizovat ty, které se nám rozpadají, aby jsme už je nemuseli půjčovat, nebo je chceme digitalizovat, protože se na ně hrozně moc lidí chce podívat, protože jsou vzácné, nebo právě máme je ve skladu a nechceme je vozit, tak je zdigitalizujeme, no anebo protože se lidi chtějí dívat. Případně ještě třeba se digitalizuje, protože je na to nějaký projekt. Dostali jsme peníze na literaturu třeba mezi lety 1800-1850, tak zdigitalizujeme všechno tuto, nebo se digitalizují různé sbírky. V MZK máme třeba zednářskou literaturu, digitalizovali jsme tam o vinařství, sadařství, pěstování ovoce, zeleniny, řemesla a takové věci. Takže i podle toho se dají vybírat ty jednotlivé knížky. Tak když máme tu knížku, tak si zkontrolujeme, jestli máme záznam v katalogu, případně se to doplní. Podíváme se, jestli máme identifikátory v pořádku, jestli ta knížka má ISBN, nebo jestli má číslo České národní bibliografie. Případně, když máme třeba celý svazek, celý ročník novin, tak zkontrolujeme, jestli máme všechna čísla. Pokud ne, tak můžeme požádat ostatní knihovny, aby nám ty čísla chybějící buď zdigitalizovali a poslali a my je zařadíme do své digitální knihovny, anebo nám pošlou ty papíry a my si to zdigitalizujeme sami. Samozřejmě knihovny jako nerady půjčují takové ty vzácnější věci i mezi sebou, takže někde, pokud mají svoje skenery, tak nám to třeba nadigitalizují sami. Tak a aby se zbytečně neplýtvalo prostředky, tak vznikl registr digitalizace. Můžete se pak sami podívat na registrdigitalizace.cz a tam jsou hezky uvedené všechny ty knížky, noviny a další dokumenty, které se digitalizují, která knihovna je digitalizuje a v jaké je to fázi. Tak tady můžete vidět screenshot. Tak nejvíce digitalizují samozřejmě monografie, zatím jsou hned periodika a mapy a pak jsou ty další věci. Nejvíc věcí je v digitální knihovně Národní knihovny České republiky, hned zatím je Moravská zemská knihovna, to jsou řády 10 000, pak ještě
mapová sbírka Univerzity Karlovy, Přírodovědecká fakulta, ty na to měli projekt, takže tam jich taky přes 20 000, knihovna Akademie věd, ještě taková velká knihovna, a když se pak podíváte, tak pak už ty čísla jdou poměrně prudce dolů. A můžete si to tam pak proklikat, uvidíte, co je dokončeno, na čem se pracuje. A on vlastně běžel 5 let velký projekt Národní digitální knihovny, kde se skenovalo 26 milionů stránek, takže většina těch monografií je z tohohle projektu. A to byla ta digitální, nebo to je ta digitální knihovna Národní knihovny ČR a digitální knihovna Moravské zemské knihovny. Tak, ještě se vrátím trochu k těm identifikátorům. Tak, čárový kód předpokládám, že všichni znáte, víte, jak to vypadá. A tak jednoduchý, načte se to čtečkou, rychlý, nejsou tam lidské chyby, nebo jejich minimum tím, že se to načítá. A měl by to být teda každý exemplář by měl mít svůj ISBN, ISSN, tak k tomu asi taky není potřeba nic dodávat. Pak je tu číslo České národní bibliografie. V podstatě, protože ne všechny knížky mají ISBN, tak se to svým způsobem nahrazuje tím ČČNB a měly by to mít všechny publikace od roku 1801 do současnosti, tak aby byla pokrytá ta hlavní knižní produkce. V rámci digitálních knihoven se hodně používá UUID, což je písmenka čísílka za sebou, a má to takovou výhodu, že není žádný centrální registr. Každá digitální knihovna, každý repozitář si přiděluje ty svoje čísla, nebo ten systém té knihovny si je přiděluje sám. A tím, že je to vlastně spojení písmen, čísel, má to 32 míst, tak je to v podstatě globálně unikátní. Teda teoreticky se může stát, že se náhodou stane, že ty dvě čísla budou stejné, ale je to vyloženě jenom matematická teorie. Nicméně v rámci knihovny to bude vždycky unikátní, takže to se používá k identifikaci, ať už svazků jako takových, nebo každá strana má své UUID. No a pak jsou tady další identifikátory, ale předpokládám, že o těch jste se bavili s panem Bartoškem, takže k těm se nějak vracet nebudu. Tak, když teda máme připravený ten dokument, tak naskenujeme ho na 300 dpi a 24-bitovou hloubku. To je víceméně standardní nastavení. A teď je otázka, do jakého formátu to budeme skenovat. Záleží, co s tím budeme chtít dělat, protože jestli to chceme jenom do digitální knihovny, tak chceme nějaký formát, který je malý a který podporují všechny prohlížeče. Tak na to je nejlepší JPEG, nicméně pokud ten dokument chceme pak uložit do dlouhodobého úložiště, tak volíme buď TIFF anebo JPEG 2000. TIFF je hodně velký, takže ten se třeba u nás v MZK ani v Národní knihovně nepoužívá. Tam se používá ten JPEG 2000, bezztrátový tedy, ale na druhou stranu skenery produkují obrázky v TIFFu, takže tam je převod na JPEG 2000 a pak, když to zpřístupňujeme té digitální knihovně, tak máme takzvaný image server a tento z JPEG 2000 zase převádí na JPEG, takže je to trošku složitější. Každý formát má nějaké své výhody a nevýhody a je dobrý k použití na něco jiného, takže hold je potřeba to nějakým způsobem zařídit, aby jsme
na těch správných místech měli ty správné formáty. Tak máme různé druhy skenerů. Nejspíš všichni znáte takové ty obyčejné stolní skenery, tak i ty se třeba používají na některé publikace. Ale hlavně tam máme takové ty velké skenery. Ty se pak můžete podívat na tom odkazu, tam jsou reklamní videa společnosti Treventus. Oni tam ukazují, strašně jednoduché to je, jak si to všechno automaticky ten skener otočí ty stránky, kolik stránek za hodinu to zvládne, jak u toho ten operátor v podstatě jenom sedí a kontroluje. Vypadá to fakt hezky a efektivně, ale praxe je zase trochu jiná. Zasekává se tam ten obraceč stránek, zlobí kamery, zlobí světla. Každou chvíli je prostě s tím nějaký problém a dost často jezdí technik, aby to opravil. Takže jako nevěřte té reklamě úplně na 100%. Jsou teda poloautomatické nebo automatické skenery, a nebo pak jsou samozřejmě ty manuální. A pak je můj oblíbený průchodový skener na destruktivní digitalizaci. Destruktivní digitalizace se provádí, když máte v knihovně těch svazků víc, nebo víc jednotek té knížky, tak holt jednu teda obětujete, uříznete její hřbet a ty listy dáte do toho skeneru a on to projede velmi rychle, v řádu jako fin. A pak teda ten papír jako putuje do sběru, protože ta knížka je zničená, ale zase některé věci se holt vyplatí takhle skenovat. Tak a samozřejmě je různá velikost těch skenerů a ty největší jsou i na ty mapy, i když třeba některé mapy se nevejdou ani do těch velkých skenerů a dělá se to na několikrát a pak se to spojuje. Tak, když máme teda naskenováno, tak pak probíhají nějaké úpravy, většinou se skenují takové otevřené dvě stránky, takže to se pak rozřízne na ty jednotlivé strany. A pak se to musí natočit, nebo pokud máme zkušeného operátora a skener nám funguje tak, jak má, tak to otáčet nemusíme. Ale někdy se stane, že to je špatně naskenované, případně špatně vytištěné, nebo je ten text moc blízko okrajů, takže tam nějaké ty úpravy jsou potřeba. A to se všechno dělá pak v nějakém nástroji, který má ta knihovna buď je zakoupený, nebo používá nějaký open source. Tak nějakým způsobem se to ořezává. Když máme nějaký rukopis nebo starý tisk, u kterého chceme nechat takový ten pocit, prostě, že to je fakt staré a že ty stránky jsou třeba takové trošku i okousané, tak se to oří, tak by tam byly celé ty okraje, aby to bylo vidět. U těch novějších tisků se naopak to ořezává jakoby dovnitř, aby tam žádné nepřesnosti a chyby na okrajích nebyly. Tak můžeme měnit barevnost, zase staré tisky, rukopisy necháváme barevné, aby byl hezky vidět ten žlutý papír, aby to byl ten správný feel. U těch nových věcí, kdy nám jde jenom o tu informaci, tak se to může měnit i na černobílé, protože samozřejmě je to lepší z hlediska místa, nezabírá to tolik. Můžeme tam měnit tu průsvitnost, z druhé strany tam může být vidět něco, co by nám pak zlobilo při OCR-ku.
takže i to se dá vyřešit pomocí softwaru a i ty další věci, prostě nějak se to jako vyčistí, když je potřeba. V Moravské zemské knihovně používáme Scantailor, to je volně dostupný program, podle našich zkušeností je srovnatelný s těmi komerčními softwary, takže kdyby někdo měl zájem, tak není problém si ho nainstalovat, můžete si v něm vyzkoušet libovolné obrázky, zpracovat. Případně, kdybyste měli zájem, tak vy už teda jste ve 3. ročníku převážně, ale dá se domluvit praxe v Moravské zemské knihovně, kdybyste si vyzkoušeli to skenování i ten ořez, tak třeba ti z vás, kteří uvažují o magisterském studiu a budou chtít nějakou praxi, tak v Moravské zemské knihovně je určitě prostor. Tak pak se teda provádí to OCR, aby se dalo fulltextově vyhledávat. Nicméně OCR, i když to zní poměrně jednoduše, tak se tam taky musí dělat spousta věcí. Ty softwary jsou většinou nastavené na jeden jazyk, případně se ty další jazyky můžou dokupovat. A my máme samozřejmě češtinu, ale máme i nějaké německé texty a i ty starší. Samozřejmě, aby ten výstup byl optimální, tak se to musí nastavit tak, aby to tomu programu vyhovovalo, takže se to otáčí, odstraňuje se šum, pak se ukazují tomu programu, kde je text, co jsou tabulky, co má a co nemá hledat a tak dále. Takže když se zadaří, tak pak z toho vyleze prakticky 100% OCR. U nějakých starších věcí to není 100%, ale i tak je to rozhodně jako příjemnější, než to vyhledávat očima. Tak, teď postoupíme dál. Postoupíme k Digital Preservation, k tomu uložení a té dlouhodobé ochraně těch digitalizovaných dat. Když teda projdeme celé to workflow, tak máme nějaké OCR, máme to doplněné o metadata a teď máme většinou nějaký vysoce kvalitní obrázek a ten buď můžeme dát celý do digitální knihovny a ta pak při zobrazení uživatelům to sníží tu kvalitu, převede ho na nějaký lepší, aby to tolik nezatížilo síť, aby se to načetlo rychle. No, anebo všechno to, co máme, tak můžeme uložit do LTP repozitáře. Tak jediný LTP repozitář, který nějak slouží knihovnám, je zatím v Praze, má ho Národní knihovna a tam se právě ukládají z té Národní digitální knihovny, nebo respektive z toho projektu digitalizačního, tak tam se všechno ukládá a pak část jde do té digitální knihovny Kramerius. Tak dlouhodobá ochrana digitálních dokumentů se dělí v základu na 2 úrovně. Ta první je ta ochrana bitů, tedy bit level preservation. Dalo by se to asi nejlépe přirovnat k tomu zálohování, když je to trošku na vyšším levelu. Ty kopie jsou většinou doporučované 3 na geograficky oddělených místech. To znamená, kdyby Prahu vybombardovali, tak aby se ta druhá a třetí kopie zachovala. Taky se doporučuje, aby se to ukládalo na různých technologiích. To znamená, jedna kopie je třeba na LTO páskách, druhá v RAID poli a třetí třeba může být taky na LTO páskách, ale ne v páskové knihovně, ale třeba offline v nějakém trezoru budou čistě ty pásky uložené. Takhle to třeba mají na Slovensku v jejich velkém repozitáři a v podstatě takhle to je i v té Národní digitální knihovně České republiky, kdy mají 2 kopie v Praze
Jedna je v Hostivaři a jedna je tuším v Klementínu a další se vozí do Brna do MZK, tam je to zabezpečené v sejfu. Vždycky se doporučuje, nebo je to prostě standard, že se dělá kontrolní součet těch souborů. Každý soubor má svůj, metadata mají svůj, protože jakmile se tam změní byt jenom jeden bit, tak v podstatě ten kontrolní součet podle těch algoritmů se změní a při porovnávání se na to prostě přijde a pak se můžou začít dělat nějaká nápravná opatření, můžou se zkontrolovat další kopie, jak na tom jsou, pak se vybere ta nejlepší a z nich se ty data můžou obnovit. Tak prezentace určitě dostupná bude. Na závěr tam mám pro vás odkaz, kde bude dostupná a bude dostupný i záznam z tohohle webináře, takže se nemusíte bát. Tak a když se vrátím zpátky, tak tahle úroveň ochrany nebo celkově digital preservation musí čelit stárnutí hardwareu, softwaru. Tam se udává nějakých těch 5 let, kdy se mění ten hardware i software. Samozřejmě jako občas je to víc, některé věci prostě používáme déle než 5 let, ale obecně mezi těmi 5 a 10 lety se odděluje nějaká krátkodobá ochrana, střednědobá a pak je ta dlouhodobá, kdy je cílem, aby se ty dokumenty daly přečíst klidně i z 50 let. Tak to je ten druhý level, ta logická ochrana, která spočívá v tom, že se snažíme ochránit tu informaci, která je zapsaná, už je to naskenovaná knížka, obrázek, audio, video, data jiná. A u těchto věcí je důležité stanovit si ty významné vlastnosti. To je, musíme si určit a rozhodnout se, co teda chceme uchovávat. Máme třeba naskenovanou nějakou báseň, tak my chceme, aby ten formát, ve kterém to budeme mít, nebo my chceme zachovat samozřejmě ty písmena, to, jak jdou za sebou. Chceme, aby prostě ty sloky byly jednotlivě za sebou, protože pokud to budeme mít v jednom dlouhém textu, tak prostě ta báseň úplně ztratí tu svoji poetičnost. Když chceme zachovat barevný obrázek, tak chceme, aby teda byl barevný, aby to nebylo rozmazané. Když chceme video, tak tam musí být zvuk, obraz, nějaká hloubka, je to černobílý nebo barevný film. A tohle si musíme určit právě u každého typu dokumentů digitálních a podle toho pak vybíráme třeba další formáty při formátové migraci, aby nám tohle zachovali, aby tam prostě bylo to důležité. A právě cílem je, aby ty dokumenty byly pochopitelné a autentické. A k tomu nám dost dopomáhají metadata. A v tom širším pojetí metadat v digital preservation tam i v extrému můžou být jakoby metadata, které nám říkají, co to je. To znamená, je to text v latině nebo nějakém jiném jazyce, ale co když už jako latinsky nikdo neumí, nebo tím jiným jazykem. Že třeba by tam mělo být napsané, je to latina z toho a toho století a měl by tam být třeba přiřazený i latinský slovník a gramatika, aby za 100, za 200 let někdo jakoby mohl rekonstruovat ten dokument. To už je sice trošku extrém, ale jako i na tohle by se mělo myslet, že se můžou ztratit ze společnosti ty znalosti, jak interpretovat ta data. Třeba nějaké geologické informace, tak pro někoho to jsou jenom čísla, ale pro nějakého vědce, který se v tom orientuje, tak
ten prostě řekne, aha, to jsou souřadnice, to je záznam toho a toho, ale když prostě ten obor třeba zmizí, tak už jako nebude nikdo schopný to interpretovat a budeme mít perfektně uložená data, ale nikdo jim neporozumí, takže i tohle je strašně důležité. Většinou se to dneska dělá tak, že se ty data ukládají ve formátech, které jsou vhodné pro tu dlouhodobou ochranu. To znamená, jsou otevřené, ta dokumentace k nim je zveřejněná a je to dobře popsané, jak ten formát je udělaný. Když to ten dodavatel dat neukládá přímo do těch dobrých formátů, tak to repozitář může normalizovat, to znamená převede to. A v současné chvíli se používají formátové migrace nebo emulace, respektive nepoužívají, protože zatím ty formáty jsou tak jako v pořádku, ale počítá se s nimi, že se to bude migrovat časem. Na druhou stranu nikdo úplně neví, co se stane, až za 10 let budeme potřebovat zmigrovat třeba těch 26 milionů naskenovaných stran z Národní digitální knihovny. Jako neví se, jak dlouho to bude trvat, do čeho by se to migrovalo a tak. Ale i na tohle musí být teoreticky ty repozitáře připravené. A tomu se dostáváme tady na tom slajdu. Mluvíme o důvěryhodných digitálních repozitářích. A důvěryhodný znamená, že dělá to, co říká, že dělá. To znamená, on říká, my vám to budeme chránit, my se o to budeme starat takhle a takhle, uděláme pro to tohle a tohle. A když je důvěryhodný, tak to jako opravdu dělá. Ta důvěryhodnost je stanovená, je tu takový základní dokument, trošku nadsázky bych to přirovnal k takové jako bibli oboru, jmenuje se OAIS, je to otevřený archivační informační systém, už to vyšlo i v češtině jako ISO norma a je to opravdu jako základ. A ta důvěryhodnost digitálních repozitářů se určuje pomocí nějakých nástrojů na certifikaci. První je Data Seal of Approval, což je taková jako pečeť, 16 kritérií, který musí ten repozitář splnit. Další ten level, to je podle další ISO normy, ISO 16363, to už je takový jako ten první level, ten se jako docela v pohodě dá. Ten druhý, i když je to jako interní, když si to hodnotí sám ten repozitář, tak je to spousta práce, spousta dokumentace se musí vytvořit a pak se to porovnává s těmi kritérii, která jsou nastavená. A na tom třetím stupni vás takhle hodnotí pak nezávislá certifikační autorita, to už je pak taková trochu šílenost, na to se ty největší repozitáře připravují rok a mají na to spoustu lidí a musí vytvořit spoustu plánů, postupů, jak to u nich funguje, jak to musí mít zdokumentované, musí to mít dostupné, spoustu věcí musí mít zveřejněnou a tak. Je to prostě takové jako hodně náročné a je to určené ten třetí stupeň pro ty nejvyšší repozitáře typu Národní knihovna, Národní archiv a takové podobné prostě ty národní organizace. Tak, jak to v praxi funguje v digitálním repozitáři? Většinou ti pracovníci čelí spoustu problémů s hardwarem, softwarem, řeší nějaké chyby v tom programu, který tam mají na to LTP, řeší metadata, která chybí, nebo ten systém zase hází nějaké chyby. Producenti dat to dodávají ve špatných formátech, nekompletní balíčky, případně naráží na nějaká právní omezení, autorský zákon a tak dále. Tím, že je ten obor poměrně mladý,
tak jakoby se to hodně rozvíjí a je to takový jako postupujeme vpřed a postupujeme vpřed tím, že jako se pereme s těmi problémy a řešíme to za pochodu. Na druhou stranu ta komunita je celosvětová, hodně spolupracuje, není problém prostě napsat tamhle do Kanady a oni vám strašně rádi řeknou, jak to jako u nich funguje, co tam používají. Nasdílí vám jako dokumentaci, spousta věcí je open sourceových, takže tady jsou takové velké projekty, zase celosvětové nebo jednotlivé repozitáře něco zkouší a sdílí své zkušenosti. A asi jako v dalších knihovnických oborech i tady je prostě to nadšení. Ty lidi mají tu svoji práci rádi, zajímá je to, baví je to a docela rádi o tom jako mluví, takže jsou konference, jsou webináře a mají spoustu blogů a tak, takže jako je tam spousta energie, spousta nadšení, která nám jako pomáhá překonávat ty chyby a problémy a se s tím. Tak a ještě taková základní otázka teda, na jak dlouho je dlouhodobá ochrana digitálních dokumentů? Na to se lidi docela často ptají a v podstatě odpověď je na tak dlouho, jak dlouho jako bude potřeba, protože takovým jako vysněným cílem je, že ty digitální dokumenty budou mít tak dlouhou životnost, jako mají ty papírové. No a když se podíváte, tak v knihovnách některé ty knížky jsou prostě určitě desítky let, ale stovky let. A takže jako cílem je, aby opravdu i ty digitální dokumenty, ne úplně v té původní podobě, ne aby nějaké PDF bylo i za 100 let, ale aby ta informace z něj byla prostě k přečtení i za 200 let a ta knihovna to pořád uchovávala, ať už to bude uchovávat na páskách, na datových krystalech nebo jako hologram, to už je jedno, ale jde o to, aby si to ti čtenáři prostě mohli přečíst. A teď jsem na konferenci narazil na takovou jako novou definici té dlouhodobé ochrany. Přišli s tím Američané, že hold teda s tím udělají, co svedou, ale v podstatě jejich cílem je dotáhnout to do chvíle, kdy si to převezme jako další generace knihovníků, to znamená nějakých 20 let. Prostě my to uchováme a předáme to další generaci, ať ta dělá, co umí. To je takový jako pragmatický přístup, ale to se asi od Američanů dá čekat, protože já myslím, že oni ve spoustě věcí mají takový praktický přístup. Tak, z mé strany je tohle konec. Tady vidíte odkaz na prezentaci, bude tady i ten záznam a tady ještě na konci máte, kdyby vás to zajímalo, pro zájemce nějaké české zdroje, ty první 3, a pak tu jsou nějaké zahraniční. Jsou to víceméně takové rozcestníky, najdete tam články, zajímavosti a samozřejmě vás to odkáže na další zdroje. A tady ještě o slide později jsou použité zdroje, které sloužily k vypracování tohohle webináře, hlavně co se týká té první části, té digitalizační. Vytvořila to moje kolegyně Pavla Richtářová a je to dostupné na Google Driveu, můžete se do toho podívat, třeba vám i něco z toho pomůže ke zkoušce k doktoru Bartoškovi, tak si to třeba projděte. Tak a jestli chcete, tak se můžete ptát. Když, jak tak znám sebe i další studenty, tak těch otázek moc nebývá. Tak ještě jednou děkuji za pozornost. Já tady ještě chvilku budu, takže se můžete ptát i za chvíli, pokud se nechcete ptát přede všemi.
a přeji vám hezký den.